Nedošinský háj v Litomyšli se postupně vzpamatovává ze škod způsobených vichřicemi na podzim loňského roku. Za oběti jim padla polovina stromů v nivě v severní části území, převážně jasanů. O zhodnocení aktuálního stavu jsme nyní požádali znalce místních poměrů, přírodovědce Lubora Urbánka. Co bylo příčinou? Tak někteří lidé se domnívali, že to je špatným hospodařením, nebo lépe řečeno nehospodařením, protože Nedošinský háj je přírodní památkou. Ovšem, tady došlo k celé řadě takových někdy nepříznivých náhod. První, co mělo tenhle neblahý vliv, tak jsou klimatické vlivy. Věc, kterou člověk může jenom sledovat, nemůžeme to nějak ovlivnit. Tady už při orkánu Kyrill u Antonička spadnul 250 let starý jasan, nejstarší, co tady vůbec byl. S tím se prostě nehne. Další věcí je, že jasany jsou zasaženy chorobou, která se k nám dostala snad z Polska a z Litvy. Byla u nás rozpoznána v roce 2007. Způsobuje ji houba voskovička jasanová, Hymenoscyphus pseudoalbidus, někdy taky Chalara fraxinea se nazývá. V podstatě se neví, co s touhle houbou, protože její šíření je neomezitelné a jediné, co nám teď tady na tom konkrétním místě zbývá, je sledovat prosychání jasanu a v případě, že by to bylo někde na frekventovaných místech, tak samozřejmě městské lesy musí tyhle napadené stromy odstranit. Ty pády napadených stromů jsou skutečně nevypočítatelné, nemusí vůbec foukat vítr a může se ten strom zřítit. Ta houba totiž způsobuje to, že jasanové dřevo se úplně rozloží, tudíž ten strom v podstatě nemá žádné kořeny a stačí do něj šťouchnout. Já mám dva hrůzné zážitky, kdy mi za posledním studentem, když jsme tady měli exkurzi, spadnul strom, což teda bylo to nejhorší, pak se mi stalo, že spadnul přede mnou u sklepního pramene a pak už jenom teda nějaká ta větev, ale já jsem měl štěstí. Na území Nedošinského háje vyvěrají čtyři prameny. Ve středověku tu byly malé rybníčky a potom park a jezírko Slekníny. Dnešní hlavní cesta vlastně vede po bývalé hrázi. Podle Lubora Urbánka je ale hlavním problémem přece jen onemocnění stromů, ne vysoká hladina spodní vody. Ještě před loňskou kalamitou se muselo vykácet 92 nemocných jasanů, rostoucích u cesty, a tedy potenciálně přímo nebezpečných pro návštěvníky. Dalších 600 stromů se kácelo během uplynulé zimy po zmíněné kalamitě kvůli narušení kmenů a kořenů. Paradoxem je, že to byly právě do velké výšky rostoucí jasany, které v historii v podstatě zadusily staleté duby, náročné na dostatek světla a prostoru kolem sebe. Letos na jaře zde zasadili pracovníci městských lesů 1200 olší, 2400 dubů a 200 jilmů. Oblast osázenou mladými stromky chrání oplocení před divokou zvěří. Teď, když se na to dívám úplně čerstvě, tak spíš tady vidím takový neštěstí v tom, že se tady velice namnožila netýkavka žlaznatá, která vytváří souvislé porosty a tím pádem samozřejmě tu flóru naší původní bude dosti omezovat, ale uvidíme, co se stane dál, až ta vegetace zase povyroste. Výborným zásahem tady bylo ponechání těch některých méně vzrostlých stromků, jiných druhů teda než jasanů, jsou to hlavně javory. To určitě se dobře projeví jednak na složení flóry i fauny následovně. Jen tak malá ukázka toho, co to tady provedlo, co jsem tady v Litomyšli více než 40 let, nikdy jsem nezažil rákosníka uvnitř háje a před malou chvíli se mi podařilo jednoho rákosníka zpěvného právě v porostu kopřiv a těch netýkavek objevit a už tam číhala i hnědá forma kukačky obecné, která rákosníky vyhledává. Hnízdí tady holub doupňák, přestěhoval se sem datel černý, tamhle od nových sídel. Vidíme i poměrně velké množství ponechaného mrtvého dřeva, ať už to jsou teda hromady větví nebo i kmeny, aby se tady mohly úspěšně rozmnožovat i nějaké ty dřevokasné druhy hmyzu. Je to dobré pro určité druhy hub, které se tady mohou objevit. Prostě je to taková malá laboratoř.